Tak, hezký večer všem. Jsem rád, že jste si udělali čas na dnešní webinář. Dnešním webinářem vás budu provázet já, Roman Dvořák, a pojedeme podle struktury, jak jsme zvyklí. To znamená, měli byste teďka dobře slyšet, měli byste vidět graf e-mini S&P před sebou a podíváme se na to, co aktuálně nabízí jednotlivé hlavní trhy, co se týče hlavních komodit, podíváme se na to, co se aktuálně děje z pohledu trhu a podíváme se samozřejmě na Forex, na jednotlivé měnové páry, kde vidím příležitosti, jaké příležitosti momentálně vidím a co se dá momentálně obchodovat. Ještě předtím dotazy. Dobrý den, dobrý večer z Vodňan. Já vás zdravím, zdravím z Litovle, kde bydlím, Rudolfe. Takže k dotazům. První dotaz, který tady vidím, mohl byste ukázat některé obchody, které teď momentálně máte otevřené, Pavel? No, nakonec, proč ne, no? Můžeme tím začít? Můžeme tím začít, to klidně můžu. Nebo takhle, když tak nakonec, já potom naloguju platformu, a můžeme se na to podívat, pokud to bude ještě někoho zajímat. Co se aktuálně děje? Aktuálně z pozic, nebo z toho, co se aktuálního dění, tak asi to nejaktuálnější, nejaktivnější, o čem se teďka nejvíc mluví, je samozřejmě Ukrajina. Co to znamená z investičního pohledu a vůbec z dění, co se děje hlavně na Forexu nebo vůbec tradingu? Já osobně tu Ukrajinu vidím jako daleko větší problém, než je prezentováno, anebo hlavně, než se chová a ukazuje na trzích. Ten důvod, proč tomu tak je, protože aktuálně, to, co jsme si říkali už několikrát, celý trh jako takový je postavený na důvěře. Na důvěře jednotlivých subjektů, ať už investičních bank, anebo centrálních bank, anebo spotřebitelů, a v současnosti se děje to, že v podstatě dochází k extrémní nabourávání důvěry, aspoň tím, jak je možnost to sledovat z pohledu informací, které jsou k dispozici, tak dochází k razantnímu nabourání důvěry mezi těma hlavníma ekonomikama, to znamená mezi Ruskem, mezi Evropskou unií, mezi Amerikou a nikdo moc, každý se snaží hájit svoje vlastní zájmy, ale na druhou stranu nikdo moc nechce ustoupit. Nechce moc ustoupit, ale neví, podle mě, jak se k tomu postavit, kde myslím si, že nejvíc nás to bude brát Amerika, která v podstatě se snaží furt vystupovat jako takový ten držitel statusu quo, statutu quo a demokracie. To znamená, snaží se říkat akorát Putinovi ty a nějaký sankce a mohli byste toho nechat. Samozřejmě daleko víc to dopadá na Evropskou unii. Ten názor a jednoznačnost není úplně tak daná, protože jednu chvilku Merkelová říká to, po druhé ono. A samozřejmě, jakýkoliv krok, který se udělá proti Ukrajině, nebo respektive proti Rusku, tak bude mít vždycky dopad na obě dvě strany. To znamená, když si vezmu, kde jsou teďka aktuální akciové indexy, americké, evropské, kde je euro, libra, tak bych si dával pozor na nějaké větší investice do jedné měny, anebo do spolíhat prostě na jednu nohu, na jedny akcie, na jedny dluhopisy, na jednu měnu, protože to, co se děje, podle mě může strašně rychle destabilizovat důvěru. A ta důvěra samozřejmě je citlivá na tohle, mohlo by to mít velký dopad. Proto já osobně daleko víc jsem teďka tlačil na diverzifikaci do států a do investic mimo Evropskou unii a mimo Ameriku a mimo Rusko samozřejmě. Nejsem zastáncem investice do Ruska. Přišel mi dotaz, co si myslím o tom, že bych teďka zainvestoval do Ruska, když spadlo, protože a byly tam názory na PE ratio a na tohle, na ohodnocení akcí. Celkově teď momentálně ekonomika jako taková je postavená na důvěře jednotlivých subjektů a to, že spadly a ruské akcie a ruský rubl, není nic jiného, jenom důvod, protože ten důvod spočívá v tom, že se stahují rizikové investice a rizikový kapitál dál z Ruska. No a samozřejmě, pokud vás někdo vystraší
řekne vám, že vám vyvlastní některý kapitál a vy stáhnete ty peníze, tak se neotočíte hned zleva doprava a nenainvestujete ty peníze hned zpátky. Proto já neočekávám nějaký razantní rychlou změnu a razantní posílení ruského rublu, ruských akcí a neženu se do nějakých velkých investic teď momentálně do Ruska. Jo. Naopak, navýšil jsem pozice v australském dolaru, v australských akcích, v australských bondech, v kanadských akcích, v kanadském dolaru, Novozelandian, i když ten Novozelandian je trošku výjimka, tam si spíš dělám to, že zainvestovávám do novozelandských dluhopisů v australských dolarech, ale to už odboču. Takže pozor na to, mohlo by se schýlovat k nějaké razantní změně tady v tomhletom uvažování, v tomhletom chápání. Jaké pozice teda mám teďka k dispozici? Takže to je k fundamentu. K fundamentu je tahle ta věc v Ukrajině. Druhá věc, která s tím souvisí velice razantně, tak je to, co se děje z pohledu ekonomik a fundamentu jako takového. Momentálně dneska byly zveřejňované další fundamenty a s tím, jak se blíží zasedání hlavně americké centrální banky, tak se ukazuje, že dobré makra nejsou žádané, protože zase stoupá tlak na to a strach z toho, že pokud ty makra budou opravdu stabilně dobré, což ukázaly maloobchodní tržby, což už je zahrnuté v indexech jako takových, tak to bude mít tlak na Jelenovou, která bude dál utahovat monetární politiku a monetární ekonomiku. Jako takovou. Takže to je to, co se děje z pohledu fundamentu. A ten fundament mi říká jenom jednu informaci, kterou já použiju ve svém tradingu. A to spočívá v tom, že se schyluje k nějakému razantnímu impulzu, k nějakému velkému razantnímu impulzu, na který já si dám pozor. Jo? To znamená, a z pohledu diverzifikace, z pohledu rozložení a podle mě přichází zase období velkých příležitostí. Velkých příležitostí a velkých možností, ať už z pohledu tradingu nebo investic, ale bude velice rizikový. To znamená pro to, kdo bude mít dobře kontrolu rizika. V každém tradingu, v každém tradu a v každé investici, pokud budete mít dobře kontrolovaný rizika, budete vědět, co děláte, tak se zase blíží to období po té okurce, kdy bude možný vydělat docela zajímavý peníze. Takže to je k fundamentu. Co se týče toho jednotlivých trhů, které nás zajímají. První trh, na který se podíváme klasicky, je e-mini S&P. E-mini S&P. A co se aktuálně děje z pohledu e-mini S&P. Jenom ještě, když už jsem nakousl ten fundament, tak v nejbližší době, co bude dobré ještě sledovat a co bude klíčové, tak tenhle týden je dobrý pro trading, protože tady nejsou žádné extra velké fundamenty. Příští týden na tom v podstatě bude podobný až na středu. To znamená, pondělí, úterý ještě dobrý. Ve středu si dejte rovnou dovolenou příští středu, protože zasedá právě Fed, Jelenová, a bude se jednat o úrokových sazbách, respektive o utahování ekonomiky. Takže když se tu středu je dobrý si dát volno a pak obecně od tradingu a od swingových pozic. Jo, to znamená, pokud budete otevírat swingové pozice, je lepší na tohleto období z ty pozice zmenšit anebo úplně eliminovat. Tak. Co teda k americkým indexům a k e-mini S&P? Petře, vidím váš dotaz, co se týče načasování pozice, dostanu se k tomu na konci. Aktuálně e-mini S&P z pohledu toho, co se děje na týdenním, respektive ročním profilu a nebo vůbec na VWAPu, na price action jako takové. Já si jenom přepnu grafy, ať vám je můžu ukázat všechny.
Ale z pohledu i mini S&P, i když už se může trošku jevit na to, a zvlášť v poslední době dneska, že by se mohli objevit prodejci, tak když si vezmu dlouhodobý profily, to znamená konkrétně, když si vezmu týdenní profil, roční profil, z pohledu ročního profilu jsme furt hodně blízko all time high, 1885, momentálně teda začali dneska konečně dělat nějaký singly dolů, ale týdenní profil říká jednoznačně zatím. Oblasti hodnoty se posouvají nahoru. Je tam spíš tendence přesily konu nakupujících. Ne spíš, ale je tam jednoznačné přesilo nakupujících. Na nějaký shorty a spekulování s indexem dá na pokles, ať už to jsou ESKO, anebo ostatní indexy, je hold příliš brzy, zatím. Jo? Když se podíváme na price action, tak teď teda pokrýváme tady tyhle ty pivotový low, které tady byly kolem 1850 a momentálně zatím náhled je nahoru, no, i když poslední impuls, který nastal dneska, je náhled do rotace. Protože jsme si vysvětlovali několikrát, když je trend nahoru nebo když nastává pohyb na vyšších časových rámcích, pak očekávám mrcas. Očekávám rotaci, stejně jak to bylo kolem 18, pod 1854, kolem 1820. A vzpomeňte si, že 1850, 1840 byla klíčová úroveň, přes kterou ten trh se nemohl dostat dva měsíce. Tam se momentálně dostal, otestoval přesně 200% IB měsíce, kterou teď momentálně odrazil. To, co se bude klíčové, to, co se bude dít a kde očekávám rotaci, je právě od úrovně 1840. 1840, když se splituju ty aktuální profily, tak ta 1840 je rovnováha právě posledních dvou měsíců. Je to status quo 1840, kam se blížíme a kde s velkou pravděpodobností přijde test. Zde můžete klidně začít intradenně obchodovat, to znamená intradenně long 1840, hodně zajímavý level. Už kdy budu přesný, tak je to 1841,50. Tam schválně sledujte, co se bude dít. Momentálně testujeme tady tyhle ty pivotový high. Tady tyhle ty pivotový high, 1846, ale jak říkám, momentálně máme náhled buď to nahoru, nebo neutrál. Od toho nahoru a slepý teďka jít nakupovat, vždycky, když uvažuji o nějakým tradu, první se dívám na náhled, pak mě zajímají klíčové úrovně, aktuálně jednoznačně zajímavá klíčová úroveň je 1841 pade, náhled mám pořád nahoru, momentálně nastal razantní spajkový pohyb dneska dolů, takže si počkám na potvrzení 1841,50, potvrzení, to znamená na půl hodině chci vidět pin bar, nebo na nižších timeframes, chci vidět volume, ať už na div deltě, anebo na order flow. Pokud nemám, nebo nemáte záznamy o volume, tak klidně 1841 pade můžete vzít marketem. Vždycky je ale důležité sledovat riziko versus potenciál. Kam dát stop loss versus potenciál. A tady se stanovuje riziko hodně úplně dobře. Konkrétně tady u tohohle tradu. Tady u tohohle tradu ten stop loss by měl být zhruba 10 bodů. Jo, 9 bodů stop loss, 9 bodů profit. První výchozí nastavení. Jo. Samozřejmě to, co jsem říkal ve webináři předchozím nebo ještě předtím, pozor na to, co dělají u toho levelu. Je to klíčová úroveň, ať to proobchodují nebo neproobchodují. Stejně jak se to teďka ukázalo na Švýcarovi a jak se to ukazuje na dalších trzích jako takových. OK? Takže to je ESKO. Zatím nejsem nastavený na
nějaký razantní dlouhodobý shorty. Vůbec aktuálně neplánuju short na i mini S&P, zatím je brzy. Chtěl bych vidět prodejní profil, Bčkový profil, momentálně tam je singly, ještě prodejní výběžky, momentálně přichází akce, anebo reakce. Dotaz, co konkrétně měl vidět na volume ve vizualizaci price action v NinjaTradu, co bych měl na volume vidět, abych mohl do trhu vstoupit. Na price action, vizualizaci, pomůcka. Nastavíte si strašně málo dat, to znamená, vezmete si graf a dáte si tam málo dat. Jo, to znamená, dejte si tam třeba jeden den. Jeden den, jo, to znamená, dám pravým, data series a tady nastavte jenom jeden den, ale na 30 minutě, ale třeba na minutě. Jo, nastavte si tam jeden den a pokud uvidíte, že vám začne ten histogram, protože on je, vždycky se ten histogram vykresluje za období dat, který má zpětně. To znamená, když tam nastavíte jenom volume profil, a na jednom dni, tak chcete vidět, že ten histogram vám začne dělat volume, tady se začne natahovat objemy obchodů v rámci toho, jak ten trh spadne, k těm 1841 pade, tak začne se tady dělat hrab a začne se tady dělat volume. Jo, na tom jednom dni v poměru k tomu aktuálním. To je to, co chcete vidět, proto aspoň na časování, anebo do toho jít slepě, a podívat se na poslední dva webináře, který jsem měl já, kde jsem popisoval, jakým způsobem, OK, vezmu to slepě, ale jakým způsobem reaguju na to, co na té klíčové úrovni jako takové dělají. OK? Tak, pojďme dál. Tím odpovídám i Petrovi, co se týče toho Japonce. Short na 103 pade, myslím, chcete vidět prodejní reakci na order flow třeba v nulu, nebo koukáte na limitní objednávky, nebo prostě vstoupíte při pullbacku na návratu do té reakce. Konkrétně u toho Japonce k tomu se dostanu, ale čekám, až se zastaví ten razantní spajkový pohyb a začne naskakovat volume. Nějaká volume. Tam byly limity, tam byla volumový not, takže počkám si na volume. Stejná situace jako tady, pokud mám order flow. Takže to je i mini S&P. Klíčový úrovně teď momentálně pro i mini S&P je 1842 pade. Pokud byste chtěli jít do shortu, tak ten short je... Ne. Tady short je hodně nebezpečný, protože tady je několikrát slabý odmítnutí, i když potom nastávají singly. Když potom nastává ten spajkový pohyb razantní, tak tady shortovat, tady stop loss je blbost. Ten short by měl být někde od téhleté úrovni stop loss na tuhletu high. Tam je to hodně zajímavý. To znamená úroveň klíčová pro i mini S&P je 1878. Pokud bychom se podívali na další klíčový úrovně pro ESCO jako takový, tak další klíčová úroveň, která je hodně zajímavá, tak je až 1815. To znamená, pokud se dostaneme pod 1840, proobchodujeme, já vám vymažu tady tyhle ty věcičky. Pokud proobchodujeme tuhletu úroveň a dostaneme se až sem, tak pullback potom sem short až k téhleté úrovni 1815. Ale jak říkám, s malou pozicí rizikově, protože celkový dlouhodobý náhled je nahoru anebo do strany, radši si počkat zase tady s nějakým zajímavým vstupem. Tak, pojďme na další trh. Ropa, aktuálně ropa. Tak, ropu teď momentálně nastala situace, kterou už jsme spolu zažili. Je to tuším 2 měsíce zpátky, kde ropa teď dorazila na hodně zajímavou úroveň, na hodně zajímavou klíčovou úroveň, která je zhruba kolem 97,60. 97,60 plus minus. Je to hodně zajímavá klíčová úroveň.
Já vám ukážu hned proč. Jenom co si nastavím grafy. Tak, když si vezmu týdenní profil. Tady vidíte selhání. Teď momentálně vidíte na týdenním rozvíjícím se profilu selhání. Měsíční rozvíjící se profil zatím je v poklesovém módu. Ale. Tak, tady mám týden. Tak z pohledu týdenního profilu jsme měli rotaci, otestovali jsme tu 105. A já teď nám tolik dat. Tak ještě dám více dat. Tak 97,60 je hodně zajímavá klíčová úroveň, nicméně jdeme proti ní spajkovým pohybem. Proto jít teďka slepě do longu na ropě je tak trošku crazy, tak trošku rizikový. Dorazili jsme na okraj té předchozí rotace, která byla zase celý leden, po začátek února jsme měli tady rotaci a momentálně jsme dorazili do téhleté oblasti, to znamená na okraj té rovnováhy, a kde toto celkově je úroveň, kde ten trh se bude prostě zastavovat, což dává dobrou příležitost pro vypisování naked put opcí. Jo, teď momentálně já jsem dneska vypisoval 35, to znamená USO, anebo můžete futures, jak chcete. Já jsem vypisoval 35 April, 35 April put, jo, která má expiraci 17.4. Tuhle tu jsem vypsal, vypsal jsem jich tuším 20, asi, nevím, myslím 20. 20 těchto opcí za 0,75. Jo, to znamená, nebo nebojím se přiřazení, protože očekávám rotaci u téhleté úrovně. Momentálně těch 0,75, to znamená, kdyby to bylo nejhůř, tak ty akcie dostanu za 34,25. 34,25, což je právě úroveň někde kolem 96,50, což se mi vyplatí. Jo, to znamená, pokud obchodujete i opce, zaměřte se na tuhletu strategii úropy, hodně zajímavá, vyjde, nikdo nemá věšteckou kouli, ale je velká pravděpodobnost, že vyjde stejně, jak vyšla předtím, protože ten trh dělá, je tam extrémní volatilita, ten trh spadl ze 105 na 97, to znamená 7 bodů o 7,5 bodů, což je i na ropu velká volatilita. To znamená, už jenom pokud ten trh zůstane stát, anebo se otočí nahoru, anebo bude mírně padat, tak tahle ta strategie bude vydělávat money. Teď momentálně. Jak to bylo předtím, když padali na těch 94 pade, stejná strategie, kterou jsem teďka zvolil na ropě. To znamená, teď jsem vstupoval short put opce 35 strike za 0,75. OK? Nevím, kolik jsou teďka, zadával jsem to před otevřením trhu. Ale kolem těch 98 do těch 0,70 se to furt vyplatí, do toho si myslím vlíst. Další úroveň, kterou mám nachystanou na ropě až. A já jsem si to nenapsal. Je až. Tak se podíváme. Načtu roční profil. To znamená, kde navýším ty put opce. Rudolfa 0,77 jste bral teď nebo na základě téhleté myšlenky? Rudolf píše 0,77. Teď? OK. Takže furt je to k mání ještě levněji, než to mám já. Jo, tady tahle ta prudkej pád, tahle ta volatilita, stejně jak jsem vypisoval opce tady při tomhle pádu. Ta další vstup, který očekávám a který chci realizovat, je až zase na těch 94, cca. Jo, na těch 94 budu zvažovat další opce, vstup vypsání dalších put opcí. Jo, stopku nemám, to znamená, očekávám přiřazení USA, to riziko, kdyby šli úplně na low na těch 90, tak je na tom USU zhruba 300 na 100 kusů. Jo, takže to je ropa. Je pravda, že ropa může přestřelit, stejně jak to udělala tady. Proto beru opce, neberu pozice, neberu forex.
teda neberu CFD, neberu CFD, neberu futures kontrakt, ale beru ty opce, protože ty se teďka vyplatí mi. Takže to je ropě. Co se týče jenom ještě lehce další trhy, další komodity, tak zavíral jsem v minulém týdnu kakao, teda pardon, kafe. O kafe jsem vám říkal, když se podíváte do záznamu v létě, když bylo kafe za 100, tak jsem ho kupoval, teď jsem ho realizoval se 100% ziskem. To znamená, pokud kafe ještě máte, tak já už ne. Kafe jsem prodal momentálně za 202, 203 tuším. Takže kafe jsem prodal a prodal jsem dneska, už to mám nalogované, tak vám to můžu ukázat, polovinu wheat přes ETF-ko. Jestli se mi to podaří vám nějak ukázat. Jo, dneska na otevření trhu jsem prodal wheat za 16,42. Kupal jsem ho za 14, což je ETF-ko k tomu wheat, co jsem vám říkal. Tam je nějakých 30% zisku skoro. 30% zisku, jinak tady máte ještě ten japonský jen, který jsem vám psal i v tom v sekci, v náhledu za 103,68 jsem teda bral short. A dneska ráno jsem bral polovičku ven za 102,50, kolem 101,50, 101,70 budu realizovat zbytek. Tady mám ten wheat, tady mám Novozelanďan vůči Japonci, ten jsem zavíral druhou polovinu pozice a dneska jsem otevíral short 67,14, 12,55 short, 67,15, doufal jsem, že vám ho ukážu dopředu, že ho budete mít, 66,40, vidím, že teďka přesně v 6 hodin mi realizovali profit, 75 pipů, 4,5 pipů jsem si vzal, když jsem se nudil před začátkem webináře. Teď momentálně, co mám ještě otevřené, tak jedna zajímavá pozice, tak věřím bondům. Věřím americkým bondům. Otevíral jsem včera. Včera při otevření trhu jsem otevíral ZBčko za 131,27. Jeden kontrakt teda jenom. Na tomhle účtu aktuálně jsou 133, je tam nějakých 1200 dolarů zisku. Jo, stopka je na break-even, plus minus, nebo dneska podlou. Za 131,24 je tam nějakých 1200 dolarů zisku, uvidíme, co s tím dál budu dělat. Takže to je další pozice, kterou jsem teď otevíral na základě profilu. Takže to je k pozicím a k dotazům, jaký pozice teď mám otevřený. Zatím teďka otevřený mám akorát Japonce, polovinu pozice a polovinu pozice mám Libry do shortu. Pojďme se podívat na jednotlivé měny, měnové páry. Jo, takže k ropě jsem říkal, short zatím neplánuju na ropě, shorty neplánuju, na ten vrch 105 jsem nechytl, bohužel, ale nechtělo se mi jít do shortu na ropě z důvodu právě té Ukrajiny, protože tam se to mohlo vyhrotit jakkoliv. A takže momentálně nečekám nějakým způsobem shorty na ropě, jenom ty longy přes ty opce. Ozí, Australan. Australan mi pije krev zcela na rovinu, protože mi ujíždí, nebo respektive mi furt nechtějí naplnit to, co od toho očekávám. A já, pojďme postupně. Australan momentálně začal konečně v podstatě na všech profilech posouvat oblast nahoru a od začátku února přišel do rotace. Přišel do rotace a já očekávám, že ten trh se posune, jak se posune oblast hodnoty. Jo. Ale Ford chce jít do longu na Australanovi, chce jít do longu, ale nejdu do longu, protože nemám dobrý poměr risk-zisk. To znamená náhled, já na Australana mám neutrál až longový. Neutrál proto, protože nemám danou dobrou úroveň, kde by se mi dobře vstupovalo do longu.
ten long pořád platí, respektive ta klíčová úroveň. Já se podívám do platformy, jak to přesně mám nastavené. A klíčová úroveň, která je, kde jsem bych chtěl i investičně ustupovat do Australna, kterou mi nedali minulý týden, je 88,35 Forex. Jo, což souvisí, že ono to je teďka momentálně skoro podle March futures, je to i futures. To znamená, já čekám furt někde tady na těch 88,35. Tady bych chtěl vstupovat do longu. Mimochodem, všechny futures, které dneska ukazuju, jsou ještě březnové. Jo, třeba bude se rolovat na červen, já ještě ne. Sleduju teďka aktuálně volume na futures, zatím furt obchodu March. Předpokládám, že zhruba od pondělí, nebo respektive od úterý už začnu obchodovat a sledovat, hlavně sledovat futures 0614. To znamená, všude ve všech grafech budete muset přepnout na 0614. Momentálně teda setupy. Zajímavý setup investiční je furt 88,35. Tady je klíčová úroveň, u které bych chtěl longovat. Další klíčová úroveň a další zajímavá pro delší swing je 87,40. To znamená v téhleté úrovni. Nicméně dneska mám nachystaný menší long a ten menší long směřuju od 89,57. To znamená, tady od této úrovně očekávám long k 90,30, poměr 1:1. Takže to je nastavení, který mám, kde budu chtít hrát. Jo, to znamená, ten stop loss mám někde kolem 89,20 a zde profit. Jo, podle posunutí aktuální oblasti hodnoty nahoru, spajkových pohybů, singlů, které se dějou v aktuálním profilu, když vidím ten nákupní výběžek a ty singly, tak těch 89,57 už splňuje nějakým způsobem dobrý poměr risk-zisk, kde bych chtěl vstupovat. 89,59, 89,57. Jo. Do shortu, short Australan opatrně, rezistence, silná rezistence, která je 91,22. Jo, 91,22, ale opravdu tam malý stop loss, malá pozice, spíš intradenně. Intradenně je zajímavá úroveň, na swing to není. Takže to je Australan. Když se podíváme ještě na price action z pohledu Aussieho, tak tam ta situace bude vypadat podobně. Tam ta situace vypadá podobně, momentálně jdeme spajkovým pohybem, ale jak říkám, pro mě špatný poměr risku a zisku, kde s něma hrát tu hru. To znamená, mně by se líbilo, respektive já budu vstupovat, až mi dají tady tuhletu úroveň, tady stopku a profit, tady. Dobrý poměr risk zisk pro mě. Jo. Můžete jít, samozřejmě, pokud půjdou tady do téhleté pružiny, tady do tohleté formace 1, 2, 3, už brát, ale spíš intradenní trady do longu. Short, jak říkám, 91,20, tady na tomhle tom singlu, tady stopku a fakt hrát na zavření tady tohle singlu akorát. Takže to je Aussie, to je Australán, ještě se pojďme podívat na rozvíjející se profil. Co ukazuje rozvíjející se profil, mimochodem na rozvíjejícím se profil byl nádherný trade na měsíčním rozvíjejícím se profilu tady. Tady byl krásný long na tom rozvíjejícím se profilu. Jo, formace první, kterou znáte ode mě na vývapu, stabilní oblast hodnoty, neudělali selhání, tady je pro mě zajímavý long, signál, nádherně k PLC. Já osobně jsem se válel ve wellness, takže jsem to bohužel nevzal ještě včera. Všechno má svou cenu. Teď shortovat tady ten developing už není dobře. Jo, to znamená, já čekám,
ta, uvidíte, že ta úroveň se přitáhne k těm 89,59, ta developing, a znovu potvrdí tenhle ten signál. Pokud to tam tak bude, samozřejmě o to víc ideální se mi to bude líbit. Tady je 89,60, už je developing value area low na týdenním rozvíjícím se profilu, takže další duplování té úrovně, kde já to s něma chci hrát. Že jsou teďka o 100 pipů výš, sorry, beze mě, zájem. Pojďme se podívat na další trh, a to je euro. Euro-dolar. Euro-dolar, no fuj. Euro-libra, Kanaďa, teda euro-libra a Švýcar, hlavně euro a Švýcar, splňují podmínky, které já nesnáším vyloženě, respektive před kterýma varuju na každém semináři. Pokud trh se nachází na půlročním a víc all-time high, all-time low, jsou tam potom hráči z měsíčních timeframes, ročních timeframes, několika letých timeframes a nedělá jim problém pohnout chaoticky tím trhem řádově o desítky pipů. To znamená, blbě se tyhle ty trhy obchodujou intradenně. Jo, blbě se obchodují intraday a je lepší si dát intraday pauzu anebo být opatrný, minimálně být opatrný. Momentálně, když se podíváme na euro, euro posouvá neustále oblast hodnoty nahoru, respektive tady razantní odskočení, i když aktuálně máme béčkový profil, což nám říká prodej, a předchozí oblast hodnoty, která byla daná kolem těch 37-40, byla docela stabilní, ale poslední týdenní profil je, máme tam nezavřený singly, máme tam zavření týdenního profilu u high, takže na nějaký haleluja půjde euro. Kdo si myslí, že euro už je, kdo, schválně, přiznejte se, nebudu to říkat, kdo z vás už je investičně nebo swingově short euro? Až od 1,40? OK. Ještě je brzo. Souhlas. Jsem na tom stejně. Na euro je ještě brzo. Buď to chci vidět razantní promítnutí do profilu a dva tady píšete na 1,4. Je pravda, že 1,400 tam jsou silný singly, respektive silná formace 1,2,3, vy co děláte price action. Ukážu, o co tam se hraje na tom euru. Hraje se tady o tenhle ten razantní prodejní reakce. Tady o tuhle tu razantní prodejní reakci, prodejní výběžek, tady o tuhle tu pivotovou high, která přešla v razantní single a otáčela, nebo for razantní formaci 1, 2, 3 a otáčela ten trh o 2000 pipů, téměř. Jo, tady o tenhle se teďka hraje, o tenhle se teďka bojuje a 1400 je střed toho. Obávám se možností. Zatím může se stát, pokud nepřijdou razantní prodejci, že pořád je otevřená cesta. Tady u těch 1,4 až 1,42 se klidně může hrát. Jo, proto euro pro mě investičně do shortu je blbě, tradingově je taky nic moc a swingy, prostě zatím nevidím tu adekvátní prodejní reakci. Teďka jsme pokryli ty singly, rotujeme u první úrovně, klíčové. Momentálně je prostě brzo hrát s něma tuhle tu hru. Jo? Takže zatím do shortu ne. Klíčový úrovně, které teďka rozhodují, souhlasím s váma, magnet 1,4000. Jo? To je prostě silný magnet, který ten trh, která tu cenu může přitáhnout. Další samozřejmě velmi zajímavá klíčová úroveň je tady tahle ta rovnováha.
tady tahle ta rovnováha několika týdení a úroveň 37,54. Jo, 37,60 plus minus. Nicméně tady ke konci jsou razantní single. To znamená, už od té úrovně 37,80 se dá hrát do longu. Pro ty z vás, komu to nevadí, tak euro klidně 37,80 do longu se stopkou 37,10, poměr 1:1. Zisk risk. Samozřejmě bude důležité, co se začne dít tady u těchto těch úrovních. Jo? Takže to je euro. Pozor ale na příští středu, nedoporučuji držet swingově pozice nikde, právě z důvodu zasedání Fedu. Tam se může stát cokoliv. Opravdu cokoliv. Může to být ten impuls, který otočí celý trhy, samozřejmě, ale většinou tam bývají razantní spajky, které vás stejně vykopou a nenechají vás udržet tu pozici. Pro ty z vás, kteří máte rádi akční filmy, vykašlete se na televizi, ve středu si pusťte trhy, je to hodně velká kovbojka a bude to velká kovbojka. Takže to je euro. Švýcar to samý. Nemusím ani ukazovat grafy. Momentálně tlačí se na all-time high. Pamatujte ale jednu důležitou věc. Pamatujte na to a pamatujte na to, že když si vezmu futures na Kanaďana, který je aktuálně, teda Kanaďana, pardon, Švýcara, na 1,4, high už měl dneska na 1,5, tak 1,2, což je 500 pipů nad tím, švýcarská centrální banka řekla, že tam už ten kurz nikdy nepustí, jo, kde ho nechce. To znamená intervence, razantní intervence centrální banky a může se stát, že kdykoliv začne intervenovat švýcarská centrální banka proti kurzu posilování švýcarského franku. Je samozřejmě pravda, že ta situace je jiná, protože Švýcary hodně zajímá spíš Švýcar versus euro. Jo, a euro samo se tlačí taky nahoru, takže ta situace je trošku jiná, ale pořád ten Švýcar má velký bariéry. To, co je teďka paralelně slabší, nejslabší je britská libra. Pojďme se na ní podívat. I když to mě mrzí, že už mířím pro komentář s křížkem po funuse. Protože to, co jsem tam chtěl hrát, to už se odehrálo. Momentálně na britské libře hodně zajímavý byl stabilní oblast hodnoty, to znamená, dostali jsme se rotačně až pod tuhletu oblast. Pod tuhletu oblast, razantní pohyb a rotace. To vám říká, rotujeme pod touhletou oblastí, rotujeme pod touhletou oblastí. Pokud přijdeme testovat tuhletu úroveň, zajímavý short zpátky sem do téhleté oblasti. Jo, na základě toho já jsem pro vás ráno v 8 říkám fajn, super trade, který věřím, očekávám short 67,15. Právě to byly tahleta prodejní akce, tady tohleto POC, nádherný trade. Jo, ta zákon schválnosti na trade, který byl zajímavý, nám běhlo 6-7 hodin. Jo, to znamená 12,55 jsem obral, 67,15, 66,40 byl profit zde. Můžete mi prosím na grafu ukázat, co je to ten spajkový pohyb? Jasně, díky za dotaz. Spajkový pohyb. Je. Já vám to ukážu na grafu. Já vám to ukážu vyloženě na price action grafu. Pokud nejste úplně ještě nebo nejste zvyklý na profilový graf. Jestli se mi to podaří.
se mi to trošku zpomaluje teďka, jak probíhá webinář. Tak tady tyhle, tenhle ten pohyb, to jsou po půl hodinách. A spajkový pohyb je, kdy v podstatě formace 1, 2, 3, to je spajkový pohyb. Jo, to znamená razantní, opravdu razantní pohyb, kde se obchoduje jenom v té jedné půl hodině. Jo, tady v té zelené ten trh rotuje a pohne se v téhle té zelené a obchodovalo se v té půl hodině jenom tady. Tady mám další spajkový pohyb. Odsud sem další razantní pohyb a vidíte, že to potom funguje jako rezistence. Jo, tady to mám na... to asi nedám. Tak já odpojím data, abych byl schopen to ukázat. Na burze je příliš živo. Takže to je spajkový pohyb. Prostě toto je spajkový pohyb. Tady ten razantní pohyb nahoru, razantní pohyb dolů. Toto, tady jak jsou ty na price action vizualizaci v podstatě, tady ty obdélníčky, toto je spajkový pohyb nahoru, spajkový pohyb dolů. Může se tomu říkat formace 1, 2, 3 nebo single, je to podobná logika. Takže to je trade na Libře, který jsem pro vás měl nachystaný, vidíte, že jsem ho sám zobchodoval, bohužel bez vás. Pokud jste ho teda neviděli taky, to, co je aktuálně ve hře na Libře, dejte mi chviličku, já se budu snažit odpojit data. Nic. Dejte mi minutku, pardon. Hold, bylo předatováno, spustím ještě jednou, abyste to viděli. Tak. Omlouvám se za lehké komplikace, ale už se mi to daří všechno nahodit. Tak, přepnu na Libru. Tak. Spajkový pohyb je prostě razantní pohyb, kdy se ten trh pohne razantně v rámci půl hodiny. Momentálně, co je klíčový na Libře? Logicky 66.40. 66.40 je klíčová úroveň a rovnováha, o kterou se bude hrát. Libra, jak vidíte, je nejslabší v korelaci eura a Švýcara. To znamená, pokud plánujete swingový shorty, další swingový shorty, rozhodně bych volil Libru a já jsem volil dneska Libru. Momentálně já druhou část pozice budu hrát na těch 65-80. Pokud samozřejmě mě bude hodně dobře zajímat, co se bude dělat na 66-40. Co to znamená? Pokud oni přijdou, projedou to, jak kdyby se nechumelilo a podíváme se na 66-80 sem spajkovým pohybem ještě třeba dneska a zítra, posunu stop na 66.50, do oblasti, kde nic není, kde není volume, sem posunu stopku na tuhle volume, to by měli potom už udržet. A pokud bychom
se pohnuli sem, začali tady rotovat, tak tady profit, tady tu pozici celou zavřu na tomhle, na té nákupní reakci 65,90, zhruba 65,90, 65,80. Pokud momentálně samozřejmě už to mám na break-even a budu se dívat, kam tu pozici upravím, ale mám hotovo hozenou teďka tu část pozice, tu polovinu mám hozenou na break-even. Potenciál další mám 50-60 pipů, riziko, které podstupuju, je nulové, respektive protipohyb bych obětoval dalších 60 pipů. Furt je to jedna ku jedné, což je pro mě zákon výchozí postavení. Jo? Takže to je to, co teďka s Librou. Pokud plánujete short na Libře, momentálně short na Libře, tak už bych ho bral někde od těch 66-80. Odsud. 66-80, to je klíčová úroveň k těm 66-40 a stopku nad tu high, těch 67-20. Ale jak říkám, komparativně teď momentálně mi nejvíc sedí právě Libra do neutrálu, minimálně do neutrálu, to znamená, líbí se mi shortovat. Jo? Longoval bych radši euro a švýcara, švýcara ani ne euro. Zatím. Tak, pojďme se podívat na další trh. Podíváme se třeba na Kanaďana. Ale ne ropu. Pardon. Podíváme se na Kanaďana. Tak, aktuálně Kanaďan a aktuálně Kanaďan rotuje hodně dlouho. Když se podíváme na týdenní profil, já ho mám, tady ho mám. Když se podívám na týdenní profil, tak toto není týden, ale to je od začátku 10. února, to znamená za poslední měsíc. Víte, že 90-20, že ten profil je hodně zajímavě stabilní, to znamená vyvážený, to mi říká rotaci, rovnováhu a klíčová úroveň je 90-20, která funguje jako magnet. Momentálně, ale když vezmu tu skutečnost, kterou znáte ode mě, to znamená, pokud ten trh je v extrémním horizontálním vývoji, budu očekávat co? Budu očekávat pohyb, přesně tak. Proto momentálně já už nejdu, vyhýbám se Kanaďanovi counter obchodům, to znamená nešortuju tady nebo nelonguju tady, ale čekám, až nastane spikeový pohyb, až nastane breakout z téhle úrovně 90-20, pohne týdenním profilem do Pčka nad oblast hodnoty anebo do Bčka pod oblast hodnoty, česky prostě vyletí z té oblasti někam pryč, tak budu čekat pullbacky na zajímavých úrovních, buď to short nebo long. Kam ten pohyb nastane, těžko říct. Já jsem fundamentálně nahnutý spíš, nebo držím Kanaďana investičně, ale to neznamená, že ten Kanaďan ještě nemůže razantně oslabit. Jo, to znamená, momentálně chci vidět pohyb z té oblasti hodnoty, odskočení oblasti hodnoty, nebo 3 týdny, nebo prostě trend, a pak budu čekat pullbacky v rámci toho trendu. Jo? To znamená, že se dostaneme na tuhle tu oblast, pak pullback sem, long. Když se dostane pod tuhle tu oblast, a budeme tady rotovat, tak pokud tady udělají zajímavý profil, nebo se pohnou dolů, tady začnou pohybovat se do strany, sem k téhleté oblasti short. Jo? To je u mě Kanaďan. Pozor na pohyb. Čekám razantní pohyby, a budu zatím brát spíš pullbacky. Tak, to máme Kanaďan a zbývá švýt Japonec. Japonec, jak jsem říkal, u Japonce, ještě se pojďme podívat na rozvíjející se profil, ale tam ta situace na tom Kanaďanovi je podobná. Jo, několika dlouhodobá rotace mrcá z pohybu nahoru do strany k magnetu 90-20. Z vrchu, ze spodu, ale ta testování už je extrémní, to znamená, očekávejme razantní pohyb mimo nad 91 nebo pod 89 pade a
pak běžme ve směru toho pohybu do pullbacku. Japonec, držím 103,60. Držím 103,60. 103,70, 103,68. Tak. Držím tu pozici, 102,50 jsem ukončoval, jeden trade jsem ukazoval, jeden profit. Momentálně už to hraju na bonus, to znamená, mám to utažený na 102,80. Na 102,80 mám, to znamená na tu dnešní high, 102,80. Tam mám utažený break-even, teda stop. Furt je to profit skoro 90 pipů. A očekávám, že bychom mohli jít se podívat až k té úrovni, až tady do téhleté hodnoty. Tady do téhleté hodnoty na těch 0,986, což je mimochodem klíčová úroveň. 98,60. 98,60, to je hodně důležitá úroveň. 98,60. Jo? To až sem očekávám, že by mohli dojít. Ten Japonec taky. Teď se vrátil, udělal ten test dolů na zajímavou úroveň těch 103,70, ale momentálně je to takový test rovnováhy. Velká dlouhá rotace, český dlouhý pohyb do strany. Mám tady pohyb dolů, který udělali spajkovým pohybem, odraz zpátky nahoru a vracíme se zpátky do té oblasti. Jo. Toto smrdí takovou tou Steinlmayerovinou. Mám rovnováhu, test rovnováhy, pohyb z rovnováhy. Ten pohyb z rovnováhy může být kamkoliv, takže pro mě já dohraju tedy tenhle ten trade, ale už bych si dával pozor na nějaký větší swingy, tady short, tady long. Jo, spíš už to samý jak Kanaďan. Očekávám, počekáme, až se pohne někam, až vyrazí tady z téhleté dlouhé rotace dolů nebo nahoru a budu hrát spíš pullbacky už. Jo? Takže to je k Japonci. Pokud tam chcete hrát menší pohyby, menší trady, tak zajímavá úroveň, kde se dá hrát, kde se dá obchodovat, je 009681 na futures. 9681. To znamená tady od téhleté úrovně, kterou oni udělali tu nákupní. A nebo 98,14, ale tam jsme teď a jdou proti tomu spajkovým pohybem. Jo, takže tam bych se úplně nehnal z nějakých velkých profitů. Jo, to znamená u Japonce. To, co neobchodovat teď, už jsou counter obchody. Japonec začíná hrozit tím, že nastane pohyb. Já mám investičně koupený japonský jen. Investice, už jsem nabíral japonský jen. Mám průměr kolem těch 102 a cíluju někam 95, zhruba 10%. Kupoval jsem část peněz, to jsem měl v euru a v libře a dolaru, hlavně v dolaru, tak jsem začal nakupovat i japonský jen. Jo, protože očekávám posilování japonského jenu v delším horizontu. Tak, to je Japonec. Pojďme k dotazům, nebo k trhům, který vás zajímají. První tady je co uhlí? Kde je ta otázka? A kde to máme? Jo, tady je uhlí. Tak uhlí vezmu z pohledu vezmu z pohledu ETF-ka. Toto je ETF-ko na uhlí. Já osobně tady u této komodity, jelikož není za stolik likvidní, tak ho nabírám investičně. Nabírám ho investičně, podle mě aktuální úrovně kolem 97 pade v Evropě jsou dlouhodobě hodně zajímavý z pohledu risku a zisku.
To znamená, investičně já uhlí nakupuju. Nakupuju i NVR-ko, mám částečně nakoupený NVR-ko, kupoval jsem ho, zrovna jsem ho dokupoval dneska, včera, za 11.30. 11.30 jsem dobíral NVR-ko. Jo, takže NVR-ko jsem dobíral za 11.30 a nebo můžete nabírat uhlí. Respektive toto jsou těžaři, hlavně těžaři uhlí jako takovýho kol. Ale fandím, uhlí držím dál. Uhlí a uran. Ura mám taky. Když šli teďka na háj, držím dál. Zlato. Zlato. Nic. Já zlato nemám, nedržím. Nedržím. Momentálně oni se odlepili od začátku roku od těch 1200. Já jsem pořád toho názoru, že budeme furt rotovat někde mezi 1300 a 1400. Jo, 1300, 1400 se budeme pohybovat po zbytek roku, proto se investičně do toho neženu. Co vidím jako hodně zajímavější, tak je stříbro. Stříbro kolem 2060. Tahle ta úroveň 2060, 2000 nebo 2020, 2060 je zajímavá příležitost pro long stříbra. Radši bych šel do stříbra než do zlata. Co znamená spike? Ne, co tady bylo? Můžete prosím vás okomentovat aktuální spike na euro dolaru, údajně vystoupil Dragby Bandrek. To Dragby si o tebe pustil zase v pusu na špacír. Vždycky je to akce reakce. To znamená, když si vezmu teďka, co se děje na euru, spikeový pohyb, razantní spikeový pohyb na euru. Moment. Tady už spí, tady už nic není. Jako nenaskakuju, prostě nejdu do eura, zatím čekám, jak se... Vždycky je to o tom, že když přijde nečekaný velký makro, jako je teď, kde udělali 50 pipů, tak je to akce-reakce. Pokud momentálně přišla akce, právě ten spajkový pohyb, razantní pohyb, který jde vidět i na euro na hodině, spadly dneska o 100 pipů, bude mě zajímat, co se začne dělat. Oblast hodnoty, jakým způsobem ten trh začne rotovat, po tu oblasti hodnoty, to znamená momentálně, když to vezmu teda na hodnoty. Tak to, co je klíčový momentálně, je 38,50, 38,60. Teď to projíždíme. Důležitý, co se začne dít tady. Férová úroveň furt na euru. To znamená, to, co se teďka děje, by mohlo znamenat přechod do rotace. Akorát přechod do rotace, ale nemám tendenci naskakovat prostě do nějakých jednotlivých zpráv. Prostě lepší je zpráva počkat si, až se vybouří. I přišla akce, jaká přijde reakce, jak začnou reagovat na ty klíčové úrovně a podle toho se zařídit. Jo? Tak, co tam máme dál? Zlato stříbro jsem říkal. Jak z Australa Novozelandian byl už na long? Nevím, já ho zatím nemám. Přiznám se, že jsem ho ještě nestihl ani analyzovat. Nevím, nemám, teď momentálně nemám. Zkusím se připojit na data. Když mi dáte chvilku, tak si tak ho zanalizuju. Mezitím stříbro, kam cílit profit. Chviličku. Já se teda naloguju na svoje data, abych měl... Tak. Takže počkám, až mi naběhne toto. Jak je to s kontraktním měsícem u stříbra? 0,5. Květnovej. Romane. A
Jo, to znamená, který sledovat. Co se týče stříbra, když vezmu teď momentálně stříbro, tak já osobně to stříbro cíluju a k těm 23, 24. Záleží, co to očekáváte. Pokud chcete menší obchod, tak ta stopka stejně by měla jít tady pod tohleto low. Tady pod tohleto low. Sem by měla jít stopka. Tady je ten vstup. Poměr 1:1. Jo, do menšího tradu bych se na stříbře nepouštěl. Pokud jste schopni akceptovat větší riziko a větší potenciál, držet ho díl, tak si myslím, že tady na těch 23 je potenciál stříbra, kam může dojít. Zase to samé, očekávám rotaci tady v těchto těch kontencích. Tak. Pojďme se teda podívat ještě. Já zavřu některé grafy, jak to načítá co nejrychlejš a podíváme se teda aspoň na price action a price action. Tak. Yes. Tak. Dejte mi chviličku, já teda napojím data. Austral, Novozelanďan. Ještě tam máte nějaký trh, který byste chtěli vidět? Mezitím. Když už teda přetahuju. Tak, pojďme se teda podívat na poslední Austral Novozelandian. Tak, Austral Novozelandian, načítám data. Jak jsem říkal, valil jsem se pondělí, úterý, středa v lázních, respektive wellness, takže jsem úplně nesledoval signály, co se tam děje. Ale když se podíváme aspoň na písmenkový profil a na price action. Tak. Momentálně Australan Novozelandian. Australan Novozelandian přechází do rotace. Přechází do rotace, ale ta nákupní aktivita tady dole je zatím neúplně silná. Jo. Tady dokonce několikanásobná prostě test. Tady je ještě spousta stoplosů. Tady je ještě spousta stoplosů, takže ještě bych se úplně do Australana nebo Zelanděna nehnal. Jo, a na druhou stranu tady je taky spousta zajímavých stoplosů a zajímavých úrovních. Počkal bych si, osobně doporučuji Australan nebo Zelanděn počkat si na spajkový pohyb a i do pullbacku. To znamená ideálně, pokud by Australan se dostal do těchto těch úrovních až počkat si na pullback sem, k těm 66,40, 66,50. Pojďme se podívat ještě sem. Pojďme se podívat ještě sem. A když se podívám, oblast hodnoty se posouvá níž, je na spodní hraně, prodejní výběžek razantní, ne, long ještě ne. Já, Austral Novozelanděn, na mě long ještě brzo. OK? Takže to bylo ode mě za dnešek vše. Děkuju, že jste si udělali čas dneska večer. Samozřejmě webinář je nahráván, bude v archivu. A ještě tady jeden dotaz. Aleš, můžete stručně něco říct k semináři 28-29 březen? Nejvyšší možné vzdělávání pro limitní počet traderů, ovládněte market profile jako profici. Je to trojka market profile, je to třídenní profil, je součástí je ta vizualizace kompletní a troufu si říct, že to je prostě komplet, to téměř všechno, nebo velká část toho vzdělávání, co si myslím, že potřebuje full-time trader. Respektive všechno to, co potřebuje full-time trader. To znamená, pokud
někdo chce dělat trading opravdu hodně na živit se s ním nebo na vyšší úrovni, tak to je právě ta myšlenka tady tohle třídenního profilu, jo, kde dáváme opravdu způsob, jakým způsobem investičně fungovat z pohledu profilu, jakým způsobem intradenně fungovat s profilem. A já se tam snažím předat prostě všechno s čistým svědomím, aby ten člověk byl schopen jít a měl kompletní vzdělání pro to, aby byl konzistentně ziskový a byl schopen se i profilem živit. OK? Takže to je ten, ale tuším, že to je 29.30, ne? Jestli se nepletu. To 29.30, ne 28.29. Někde se stala chyba. 29.30 a 3.4. je live trading. Takže to bylo ode mě vše. Já vám děkuju za pozornost ještě jednou. Mějte se hezky, ať se vám daří a budu se vás průběžně snažit informovat, pokud nějaké zajímavé příležitosti budou. Potažmo každý týden se vám budu snažit, budu dělat zase dál updaty, co je nového a kde vidím příležitosti. Příště za 14 dní zase Hulvík. Mějte se hezky a hezký zbytek večera.